Elinko, co přeješ naší mateřské škole k 50. narozeninám? Hodně štěstí, zdraví a tu ještě stojí 50 let hodně a tu hodně vydrží a hodně štěstí, zdraví moc a ať se tu všem líbí a rozdává tu furt paní učitelky radosti, ať je to tu furt hezký, ať tu jsou vzpomínky na nás a všechny sourozenci, ať se vzpomínají na nás. Mio, co přeješ mateřské škole k 50. narozeninám? Aby byla šťastná a aby se tu všichni měli rádi. A ještě něco? Aby byli všichni rádi v této třídě a aby se měli rádi. A této školce neubližovali. Tomásku, co přeješ naší školce k 50. narozeninám? Do ní vždycky budu chodit a nikdy ji neupustím. Ještě něco jí A přeješ? budu jí moc mít rád. Tak děkujem. Všechno nejlepší zdraví, aby jsme tady byli všichni a měli se rádi. Milá školko, přeji ti k tvému výročí vše nejlepší, všem dětem, rodičům a učitelům přeji hodně štěstí, zdraví a radosti. Vaše Věra Buřánková. V mateřské škole bych chtěla popřát mnoho úspěchů, šikovné a radostné děti a od rodičů uznání a ocenění pedagogické práce. Milá mateřská školo u Zastávky, máš krásné výročí, 50 let své existence a já ti chci popřát do těch dalších let, abys ještě pořád učila děti a aby si měla plné třídy krásných, usměvavých a radostných dětí. Také ti přeji spokojené rodiče a hlavně dobrý pedagogický sbor, který se bude těšit na práci s dětmi a bude vždy na tu práci dobře připraven. Vždy by mělo platit slovo Jana Ámose Komenského. Škola hrou. Milá mateřská školo, tvým 50. narozeninám přeji, abys byla škola bezpečná, partnerská pro děti, rodiče i veřejnost. Abys byla škola tvořivá, kde každé dítě je úspěšné. A aby děti při vzpomínce na tebe mohly říct: v mateřské školy u Zastávky jsme prožili šťastné dětství.